Ahoj, mý milí čtenáři. Vítám vás u prvního videa knižního banketu s knížkami prvního měsíce roku 2019. Já vím, že už je konec února a možná pociťujete trošku zpoždění. Přiznávám, že těch posledních pár dnů bylo dost hektických, do toho ty rýmy a asi byste se na mě nechtěli koukat s ucpaným nosem. Takže teď tady pro vás konečně mám slibované video. Navíc vedle jednoho videa s knížkami, jako již tradičně, chystám i druhé video s audioknihami, kterých tentokrát bude opět o trošku víc. A do třetice všeho dobrého jsem dostala babu v tagu od Jana Reedstu, takže ještě bude jedno video, ve kterém se s váma podělím, co bych dělala za knihokalypsy. Teď už ale ke knížkám měsíce ledna. Vzala jsem vás sem na toto místo, které už znáte z mých předchozích videí, i když je ráda střídám. Tentokrát jsem ale musela zavítat sem, a to proto, že jsem se opět po novém roce pustila do čtení mé úžasné komiksové řady Negima. A mám tady šestý díl. Tuto sérii jsem si z nějakého důvodu oblíbila. Není v tom nic zásadního, není to žádné převratné dílo, které by se zapsalo do historie všech komiksových příběhů z Japonska. Tento konkrétní příběh, který se stává z více než 30 dílů, ty ani nemám všechny zdaleka, se řadí do podžánru zvaného ecchi, který se vyznačuje zejména tím, že hlavní hrdina je dospívající chlapec, v tomto případě 10letý čaroděj, který se dostane do Japonska na střední školu, tedy nižší střední školu, a tam vyučuje třídu asi 30 děvčat, 14letých. Což je vlastně paradoxní situace, protože studentky jsou starší než pan učitel, ale tento žánr je právě typický tím, že nápadně často se stává, že některé z těchto studentek jsou zachyceny v choulostivé situaci, ukáží kalhotky a podobně. Dalo by se říct, že je to tedy spíš čtivo pro mladší chlapce, což je přesně můj případ. V tomto konkrétním šestém díle se třída pod vedením magistra Negiho Magiho vydává na výlet do Kyota, kde samozřejmě musí dojít k nějaké magické záhadě, kterou je potřeba řešit. A mladý čaroděj Negi pátrá v Japonsku po svém zmizelém otci a právě v tomto díle získá jedno důležité vodítko. Já se chystám časem tuto sérii dočíst celou, pokud to půjde tímto tempem, kdy si každý měsíc dám jednu knížku a postupně si začnu dokupovat i ty zbývající. Myslím si, že do důchodu bych to mohla zvládnout, tak bych vám potom řekla o celé sérii pohromadě. Takhle po jednotlivých dílech to nemá příliš cenu. Nicméně mě se na těchto komiksech, tedy ne ten žánr primárně, ale líbí takové drobné odkazy. Ti mágové používají samozřejmě nejenom japonskou magii, je tam studentka, která je perfektní na čínské bojové umění, někteří mágové zase používají arabské nebo jiné výrazy, z latiny dost často, takže různé kulturní metatextové odkazy tam jsou. Není to prostě úplně blbý manga příběh. Měsíc leden byl u mě opravdu ve znamení komiksů, takže jako druhou knihu tady mám střední školu se superhrdinkami, Zkouškové peklo. Tuhle tu knížku jsem dostala přímo od krve na literárním salonu, stejně tak ta další komiksová, kterou vám tady za chvilku představím. V tomto případě se známé superhrdinky nebo jejich ženské varianty setkávají na střední škole, kde řeší trable kolem zkouškového období. Takže vedle známých, jako je Wonder Woman nebo Poison Ivy, tady máme dívčí variantu Supermana, Batmana a dalších. Tento příběh je vyloženě dětský, je předvídatelný, sladoučce kreslený, protože každý malý žáček si přeje být jednou velkým žáčkem, tak se může podívat, jaké by to bylo chodit na střední školu se superhrdinkami. Za mě prostě jenom sladoučka, oddechovka a nic víc. Dobře, a teď, abyste neřekli, že teda jsem četla jenom komiksy, přečetla jsem i knihu, jakože knížku z písmenky. Mám e-book knížky Napětí, která se vyskytla v lednovém čtenářském klubu Martinusu.
Já tuto knížku už jsem měla koupenou předtím, ale právě tento čtenářský klub mě popostrčil k tomu, abych si ji tedy konečně přečetla. Slyšela jsem na ní chválu vlastně už loni, dříve než vyšla, když byl v květnu v Praze Jaroslav Kalfař, ten ji právě četl a moc ji doporučoval. O to víc jsem se na ní těšila a o to silnější bylo mé rozčarování. Tahle ta knížka vypráví příběh několika lidí, kteří ve stejnou dobu začínají objevovat zvláštní schopnost, kterou mají dívky. Je to tedy napětí nějakým zvláštním orgánem, který se jim vyvine tady někde pod klíční kostí, podobně jako mají úhoři, můžou dávat elektrické rány. To mají ale pouze ženy, takže se vlastně ve světě otáčí situace z mužské nadvlády k té jakoby ženské. Paradoxní je, že mě nejvíc bavilo sledovat příběhovou linii kluka, který tam vlastně jako novinář cestuje všude po světě, dostává se do naprosto neuvěřitelných situací a ta knížka má úžasný nápad. Ale prostě ten závěr nebyl tak dechberoucí, jak bych si to představovala. Myslím si, že se hodně bude líbit těm z vás, kdo milujete Margaret Atwood. Ona sama tu knížku doporučuje a pravděpodobně, aspoň podle doslovu bych řekla, že s autorkou Naomi Alderman spolupracovala nějakým způsobem. Já osobně Margaret Atwood ráda nemám, její příběhy mě nebaví, připadají mi rozvláčné a něco tady z toho je právě i v této knize. Mohlo tam být úžasné poselství, ale prostě mi to nevyznělo. Nevyznělo mi to tak silně, jak jsem si myslela, že by mohlo. A jdeme zpátky ke komiksům. Mám tady Netvoru. Netvora je tedy další z krásných děl, které jsem dostala od Krve. A přiznám se, že mně se hodně líbí styl kresby. To byla knížka, kterou bych si fakt asi koupila, i kdybych neměla tuhletu úžasnou příležitost dostat se na tento literární salon. Ta kresba je nádherná. Svět je trošičku a la steampunk, přitom vlastně art deco, takže muchovské obrázky, naprosto nádherná stylizovaná kresba. Perfektně stínované všechno, jako ta kresba je boží. Což se ovšem nedá říct o příběhu. Ten příběh mě nezaujal, připadal mi divně spletitý. Některá místa jakoby byla nedost vysvětlená, moc veliké skoky, které jsem nebyla schopná pochopit. Já vlastně nevím, jestli chci pokračovat. Hrozně jsem si přála, aby se mi Netvora líbila i po obsahové stránce, stejně jako se mi prostě líbí ta kresba. Ale ne, já nevím, nesedli jsme si. Pardon, paní Netvoro, prostě tohle kamarádství asi nebude fungovat. A poslední lednovou knihou je opět kniha. Tedy v mém případě e-kniha. A fakt mě moc mrzí, že tuhle tu knížku nemám i fyzicky. Byť je to jenom paperback, ona má nádherné zlaté desky, které se jakoby lesknou. Tady na té fotce to prostě nevynikne. Je to strašná škoda. Knížku jsem četla v angličtině. Autorkou je Juno Dawson, což je pro mě velmi zajímavá osobnost. Já ji sleduju i na Instagramu. Tato autorka svá první díla napsala jako muž, James Dawson. Ale postupem doby se z ní stala žena a je na to náležitě hrdá, že je žena a to je jeden z důvodů, proč mě baví ji sledovat. Příběh Clean konkrétně pojednává o závislosti. Konec konců tomu napovídá i ta obálka. Hlavní hrdinkou je dědička hotelového impéria Lexi Volkov, která se jednoho dne, nebo spíš noci, málem ufetuje k smrti. A její bratr ji odveze do luxusního sanatoria, kde tedy ona má vystřízlivět, má se zbavit své závislosti. A zároveň tam potkává spoustu jiných lidí, kteří mají své vlastní závislosti. Je tam anorektička, jsou tam další feťáci, je tam naopak děvče, které se velmi rádo přejídá. Prostě spousta lidí se svými drobnými nebo velkými problémy. A Lexi do toho všeho řeší i svou minulost, protože měla kamarádku, o kterou přišla a Lexi si to dává za vinu. A teď postupně rozklíčováváme ten vztah, tedy její vztah k drogám, k celému světu. Do toho všeho můžeme sledovat tu společnost té vlastně mládeže, která se narodila se stříbrnou lžičkou v puse, protože ona opravdu neměla nikdy hluboko do kapsy a její hlavní
náplní společenského života bylo obrážet večírky. Podobnost s některými celebritami je opravdu čistě náhodná. I když jsem tento příběh konkrétně četla asi 3 měsíce, prostě je to tím, je to angličtina, já to čtu pomalej, mně se to hodně líbilo. Tuhletu knížku můžu vřele doporučit i třeba pokud byste se zajímali o to, jestli přeložit do češtiny, já hlasuju pro ano. Rozhodně. To by bylo z lednové pětky všechno. V audioknihách tam mám 6 kousků. Takže doufám, že ještě přepnete na druhé video. A na co se můžete těšit příště? Příště bych vám ráda řekla, jaká je kniha Geekův rok, což je první knížka, kterou jsem získala ve spolupráci s knihami Dobrovský. A nebo jak se mi líbila předposlední kniha Pavla Renčína, Vězněna. Na Book Clubu s ním v únoru jsme si povídali o jeho poslední knize Klubu vrahů. Tu už jsem četla v prosinci, takže jsem musela honem před Book Clubem si dát ještě Vězněnou. Aspoň teď už vím, že vám o ní můžu povídat. Děkuji za pozornost a budu se těšit zase u příštího videa, ať už to bude to audioknižní, nebo nějaké booktagové, anebo zase u únorového verpapu. Takže ahoj!